Přátelé, kamarádi, máme tady další motoplky. Tentokrát jsou zaměřeny zase jinak, než jsme doteďka tady vlastně sledovali, protože skončila koronavirová epidemie a motorkáři v té koronavirové epidemii byli poměrně aktivní skupina. A speciálně mluvím o skupině, která na Facebooku se jmenuje motorkáři pomáhají.eu. A jejíž představitel, zakladatel, spoluorganizátor Aleš Dlask je dneska hostem Motoplku a budeme si o tom povídat, protože já vím, že máme všichni koronaviru plný zuby. Ale na druhou stranu, podle mého soudu je dobré se zpětně podívat na to, jak to probíhalo, jak se k tomu motorkáři, naši kamarádi postavili, jak pomáhali a co z toho bylo a co z toho třeba i bude. Tak si to teďka od Aleše tady poslechneme. Aleši, ahoj, vítám tě. Setkali jsme se v Praze, v Genezii, v prodejně, já se jmenuji Vítěz Lišavý. Vítám vás všechny, vás i tebe. No a prosím tě, řekni mi teda, já jsem rád, že už nemusíme mít roušky, že už můžeme chodit normálně, dýchat čerstvý vzduch, jezdit na motorkách, ale prosím, já nevím, měsíc, dva zpátky to bylo jinak. A co se tobě povedlo s platformou Motorkáři pomáhají, co jste dokázali, jak jste pomáhali, komu jste pomáhali a co tam ti motorkáři vlastně dělali, pověz mi o tom něco. V podstatě je to projekt, který mě nějak jako napadla mě myšlenka, když už motorkáři jezdí kolem komína, mají různé výšky, tak jsem si říkal, že by bylo hezký, kdyby pomohli s nějakým převozem, protože já vlastně na začátku, když byla ta vládní nařízení a ta omezení a vlastně ten koronavirus sem k nám do Čech šel nebo přicházel, nebo do Evropy obecně, tak jsem byl ve skupině COVID-19.cz a tam vlastně se řešily různé přepravy na výrobu respirátorů, na výrobu ventilátorů a já jsem si říkal, co by teda motorkář, jak tomu pomoct a vlastně jsem si říkal, tady je jedna skupina, která touží po převozu nějakých součástek, nějakých roušek, nějakých štítů, respirátorů a pak je druhá parta, která touží jezdit, tak mě napadlo to spojit. A vlastně vznik tenhle ten projekt. Motorkáři pomáhají, mě tenkrát napadlo. A vlastně oslovil jsem přes jinou facebookovou skupinu, kde je velká komunita motorkářů. Chtěl bych poděkovat Martinovi, že to dovolil, administrátorovi té skupiny. A oslovil jsem motorkáře, jestli by se nechtěli zapojit, jako s touhletou myšlenkou, jestli by to nechtěli nějak podpořit svojí účastí. A hrozně mě to překvapilo, protože na tu výzvu, kterou jsem tam dal, tak zareagovalo 400 lidí, že by určitě rádi pomohli a chtěli se zapojit. Promiň, to bylo v tu dobu, kdy vlastně nebyly roušky, nebyly takové ty základní zdravotnické potřeby, nemocnice volali po pomoci, prostě potřebujeme pro zdravotníky roušky, ochranné pomůcky a podobně. A tak ty jestli to správně chápu, si říkal, motorkáři by to mohli pomoct rozvážet. Ještě mě ale zajímá, odkud to rozváželi, kde se to jako by bralo. Jasné, jasné. Ale já jsem asi skočil do řeči, omlouvám se. Ne, děkuji. Je můj hezký zvyk, no, už budu potichu. Ono vlastně, já v tu dobu ani nevěděl, s čím my budeme moct pomoct. A je to přesně, jak jsi teď zmínil. Jo? To bylo v době, kdy vlastně vláda nám zakázala ten volný pohyb. Vlastně zůstali jsme zamčený doma a mohlo se jezdit jenom jako do práce, k lékaři, nebo když bych šel někomu pomoct, nebo pro léky. A v té době vlastně byla povinnost nosit roušky ven, ale nebyly k dostání tady. A já jsem narazil taky v té době na jinou skupinu na Facebooku Českoši a roušky. Tam bylo 40 tisíc žen, dam, ale i mužů, jak se pak ukázalo, i krejčí se zapojili. A všechny tyhle ty lidi už ty roušky šily. A vlastně se řešil problém jako z místa toho šití, z té domácnosti, to dostat někam tam, kde to bylo potřeba. Mm-hmm. A souběžně vlastně s tím my jsme byli ty, který jsme se jako nabízeli, že to někam převezem v rámci naší výšky. A já jsem tyhle ty dva světy jako se tam snažil propojit a převážet to právě z toho místa, kde se to vyrobí, do toho místa, kde to je potřeba. A skutečně já jsem byl hrozně překvapený na tom začátku, to se bavíme o přelomu dubna, vlastně, kdy jsme vznikli. A
že ty nemocnice třeba ty roušky neměly, nebo ten ochranný materiál prostě nebyl k dispozici. A v té době ještě jsem stačil stíhat média a vláda nám říkala, že všechno je zabezpečené a všechno funguje. A na tom startu já jsem ani nečekal, že jako bude taková potřeba na ten ochranný materiál. Jo. To bylo velké překvapení pro mě. A byl jsem rád, že se zapojilo tolik motorkářů, kteří vlastně se rozhodli pomoct. A dokázali jsme jako nějaká skupina zazásobit místa, kde to bylo potřeba. Ty jsi musel propojit vlastně tři věci, jestli tomu dobře rozumím. Zdroj, to znamená ty šičky a šiče. Ano. Ten transport, mm-hmm. to znamená ty motorkáře, které si oslovil. A spojit to s tou poptávkou těch nemocnic nebo těch ústavů, které to chtěli. A to si seděl, jakoby, byl jsi takový jako dispečer toho, nebo jak to fungovalo? Přesně takhle to začalo na začátku. Já jsem měl tu myšlenku takovou, že vlastně bych udělal jenom nějaké jako rozhraní, protože já jsem ajťák, tak jsem říkal, udělám nějaký rozcestník. Oni už v té době fungovali jiný portály, třeba dámeroušky.cz, kde vlastně byla mapa těch míst, kde jsou roušky potřeba a taky, kde se vyrábí. Tak jsem říkal, tohle je vlastně dobrý. Akorát to neřeší tu přepravu, protože tam bylo v nějakém městě Švadlenka šije a v jiném městě byla potřeba užívat chránice. A já jsem je oslovil v té době a říkal jsem, pojďme to udělat spolu a propojíme vlastně tu naši přepravní sílu s tou potřebou ty roušky převíst. A ono to úplně tam nezafungovalo, oni to sami měli poměrně hodně. Ten portál byl hodně vytížený a já jsem skutečně na začátku dělal takového spojovatele, dispečera mezi těma třema bodama, který jsi zmínil. Mm-hmm. Ale ono se to poměrně rychle rozkřiklo, jo, protože vlastně v té době ani nefungovala jako Česká pošta. Pak později se zapojila s tím, že bude přepravovat roušky zdarma. A pak ještě jedna přepravní společnost taky vyhlásila podobnou akci. Ale v té době, kdy my jsme začali, tak nic takového nebylo. A ty švadlenky si stěžovaly vlastně na to, že vlastně ve svém volném čase šijou, spotřebovávají svůj materiál a ještě musí platit to poštovní. Takže my jsme velice rychle tam měli takové jako poptávky, které jsme se snažili uspokojit a uspokojovali jsme. A který vlastně jako ty švadlinky nám říkali, kam je to potřeba převíst, do jakých nemocnic, do jakých hospiců, domovů pro seniory, LDNek. My jsme vlastně byli opravdu přepravci s tím, že ta švadlinka nám řekla, já tady mám 100 roušek, 200 roušek a vím, že tamhle potřebujou. No a vlastně já jsem tuhle tu poptávku vzal, dal jsem ji k nám do skupiny, zpočátku jsem to dělal já manuálně, a motorkáři se tam o to doopravdy i poprali, když to tak řeknu, jako nadneseně. A vyrazili vlastně k té švadlence, jí zazvonili na zvonek a ona jim dala balíček, oni to odvezli do toho místa určení. Všechno nafotili, zdokumentovali a na tom Facebooku v té naší skupině to i vypublikovali, že skutečně to bylo doručené. Že to proběhlo. Že to proběhlo. A velmi, velmi trefně to tam pojmenoval jeden kolega motorkář, kdy tam vstoupila do té naší skupiny nějaká švadlenka a dala tam jako příspěvek. Já jsem tady nová, nevím, jak to funguje. A ten jeden motorkář na to zareagoval. No, je to hrozně jednoduchý. Napíšete tady, že z Aše potřebuje převízt roušky do Plzně. No a pak jdete k vrátkům s balíčkem, protože za vrátkama už je motorkář. A ono to vážně už tak to chvíli jenom, jo? Ano, ano, ono to vážně tak fungovalo. A i ty motorkáři byli prostě úžasní s tím, jak se zapojili, protože tam si jako stěžovali, vy jste tak rychlí, že na mě nic nezbyde, jo? Že to bylo vlastně i to byl přetlak kurýru, jako by, jo? Ano, ano. A jako ty lidi fakt byli úžasní, protože šli do toho srdcem a jako měli obrovskou chuť pomáhat a ty jejich příspěvky, když se jim to nevydařilo, protože byl někdo rychlejší nebo protože byl blíž, tak byli jako, že jsou smutný a těší se na další. Takže tam se mohlo stát to, že prostě za tý vrátka přijede jeden motorkář a sotva odjede, už tam přijíždí další, který to nezaznamenal, že už je to pryč? Ne, stávalo se spíš to, že ta jedna švadlenka posílala do víc míst,
Jo, to se stávalo. Že jste jakoby pozichrovala? A jo. Taky, ale jako, že jo, ta švadlenka, řeknu třeba z Humpolce, posílala a nevím, do Havlíčkova. Jo, navíc adres. A do Jihlavy. A přijeli motorkáři dva, že jo, protože bylo ty destinace byly různý. Ale vlastně nevím o tom, že by na jednu adresu přijelo víc motorkářů, protože ona pak ta komunikace vlastně fungovala tak, že pod ten příspěvek ten motorkář napsal, beru to. Já jedu a tím to skončilo. Přesně tak. Mm-hmm. A ty ostatní už vlastně na to nereagovali. A my jsme ještě ty jednotlivé příspěvky jako značili, že to je v jednání, nebo že to je nový rozvoz, nebo už je vyřízený. Mm-hmm. Takže jsme tam měli takové štítky na těch příspěvkách a to jsme využívali. A ty jsi říkal, že se přihlásilo 400 motorkářů? Je to tak, no. To je manšaftu, jako. No. To je lidi. Ono to bylo tak vlastně, že ten první, jakoby ta první anonce, že jako těch 400 lidí, to bylo během dvou dnů, bylo od pátka ráno do nějaký neděle poledne. A vlastně já jsem na to udělal webové stránky a tam jsem se to nějak snažil organizovat, ale záhy jsem pochopil tím, jak vlastně těch lidí bylo tolik, že to tam nedám, tak jsem to začal přepínat do té facebookové platformy s tím teda, že jsem jako nečekal, že ten Facebook se dá takhle využít a moc nám jako pomohl v tom, musím říct, že to jako bez toho by to asi nefungovalo tak, jak to fungovalo. Protože myslím si, že jeden z úspěchů toho projektu bylo, že tam lidi viděli tu emoci, ty fotky a ty švadlenky vlastně pak jako ve zpětné vazbě nějaký psali, že jsou jako vlastně rádi, že vidějí i to předání, že jsou jakoby u toho. Takže ten konec toho příběhu vlastně, že? Ano, přesně no. Tak. A tam bylo jako v těch očích, že jo, i když všichni měli roušky, protože my jsme měli nějaké interní pravidla podle vládních nařízení, aby nás někdo nenapadl, že něco nedodržujeme, tak jsme měli pravidla. A vlastně jsme dodržovali a chtěli jsme, aby ty příjemci nebo při té předávce zkrátka měli ty dotyční roušky. A i přes ty oči bylo vidět, že ty lidi mají radost a ocenili to a bylo tam spousta překvapení, jo, protože řekněme, to povědomí té motorkářské komunity nějaký je a najednou ten drsnej motorkář doveze někam babičce do nějakého senior domova nebo do nemocnice lékařům nebo policii České republiky nebo armádě. Jo, tak najednou tam bylo takové překvapení a ty motorkáři z toho byli nadšený, protože myslím, že to i sami cítili a já to tak cítím taky, že jsme měli vlastně možnost jim poděkovat za tu péči, speciálně těm zdravotníkům, když už se někomu něco stane, že vlastně jsme mohli dovíst ty ochranné prostředky pro ně. A ty motorkáře to malinko polištilo v očích těch příjemců. Asi. Já jsem jakoby tu skupinu, tu komunitu. Já jsem o tom přesvědčený. Ano, ano. Já jsem o tom přesvědčený, protože spousta těch švadlenek to komentovalo a ty komentáře bych vám všem přál číst. Já plánuju, že to i umístím na naše webové stránky, že to tam vypublikuju a byli nadšení a ty vzkazy byly hrozně milý, že teď vidějí motorku a že se smějou, že vlastně jsou tam fajn lidi na té motorce. No, takže tam je vlastně těch efektů bylo najednou vícero. Ano a popravdě já jsem to ani nečekal, to jsem na začátku netušil, že se tohle stane. A je to velká zásluha všech lidí, kteří se zapojili. To není a ty sám si taky rozvážil, že jsi motorkář? To jsem zapomněl říct, přátelé, Aleš je motorkář. Rozvážil jsi taky sám? V podstatě já jsem ten projekt tak trochu vymyslel s tím, že budu jezdit a vlastně budu mít v uvozovkách to krytí pro to ježdění, ale dvě třetiny toho času, my jsme fungovali dva měsíce, dvě třetiny toho času jsem seděl jenom za klávesnicí, takže až v té poslední třetině, kdy vlastně už to opadlo, ta poptávka po těch přepravách a trochu se to uvolnilo, tak jsme začali jezdit taky já i přítelkyně, ale bohužel jsem všem záviděl a psal jsem současně, když bylo hezký počasí, speciálně třeba ty Velikonoce, tam to bylo hodně jako náročný, tak vlastně všichni byli natěšený, že vyjedou a já jsem seděl doma za notebookem a... Takže si trošku záviděl, že využívají ten tvůj nápad a to, co jsi ty vytvořil, ale že ty vlastně ten efekt toho ježdění na té motorce už si tolik jako neužil. Neužil, ale nevadí. A jde říct, jak třeba jenom jaký motorky jezdili, nebo jak byla věková struktura třeba těch motorkářů? To v podstatě
Já to řeknu tak, že v té komunitě bývá taková rivalita, že jo? Jakože motorkáři versus skútr nebo nějaký značky proti jiný značce. A tady bylo hezký vidět, že se tohle vůbec neřeší. Jo? Tam prostě tam přišla nějaká slečna, která měla skútr a tak jako opatrně se tam zeptala v té skupině, můžu jezdit s váma, já mám jenom skútr. A hned ty prostě tvrdáci, ty velký motorkáři řekli, to je jedno, na čem jezdíš, hlavně, že chceš pomoct. Jo? Takže jezdili od skútrů až prostě po silničky, některý borci ani neměli kufry, jezdili s batohem, některý měli nějaký tašky. Někdy ty zásilky byly jako poměrně veliký, že i jako velký cestovní endura, tam přišel kluk z jižních Čech, který hned na začátku napsal, mám 160 litrů kufry, uvezu 100 kilo, tak jsem k dispozici. Jo, takže jezdili různý typy, co tě napadne, i různý značky a hodně, hodně žen, což jsem rád, že hodně, hodně motorkářek se zapojilo. A to, co se týká toho věku, tak jaká škála tě napadne. Z těch fotek já ty lidi neznám, jako osobně jich znám pár, když jsem právě začal jezdit, tak jsme se potkali, protože jsme vozili i štafety a vlastně jsme si ty balíčky různě předávali. Tak vím, že to byli jako pánové důchodu a mladí kluci nebo mladí holky. Takže takový průřez. Naprosto. Kompletní. Vůbec se nedá říct. A kolik kilometrů tak donajeli? Jako ty jsi mi říkal, že ten nejúspěšnější kurýr nějakých 15 000 kilometrů, jestli si dobře pamatuju. Je to tak, no. Za dva měsíce to je docela porce. Tam Ty jako, my jsme se ptali na začátku takhle. Na začátku jsme řekli, že by bylo dobré, kdyby jsme měli nějaké statistiky jako o tom, kolik jsme toho převezli, kolik jsme najeli. A já jsem se to snažil držet. Pak, jak se to rozjelo hodně, tak už to držet nešlo. Ale vyzvali jsme ty kurýry, aby si tu evidenci vedli oni a že se jich na konci zeptáme. A byli tam lidi, kteří se zapojili jednou, protože víc času neměli. A byli tam lidi, co jezdili jak ďáblové, protože asi zrovna jim zavřeli práci, nechali je doma. Takže vlastně v té době mohli jezdit de facto, když chtěli. A skutečně tam byli lidi, kteří najeli velký tisíce kilometrů, sjeli dvoje gumy. A v té statistiky vychází, nebo a já té dámě věřím, protože jednou se oženu, tak že ta najela nejvíc, protože jezdila velký dálky a pravidelně hodně často pro Vlčí máky, pro organizaci Vlčí máky, to jsou takový, který se starají o vojáky a o policii. Yeah. Vlastně jsme jezdili hranice, zásobovali balíčky na hranice. A ti kurýři, to, vy jste obsáhli vlastně celou republiku, nebo to byli spíš jako, jsi z Prahy? Byly to spíš jako Praha, region pražský, nebo střední Čechy, nebo celá republika? Skutečně to byla celá republika. Jezdilo se jako od Aše až po Ostravu a od Českých Budějovic až po Děčín. Tady já jsem vlastně, když jsem vyzval ty motorkáře, tak jsem se jich ptal na PSČ, abych věděl právě, v jakém regionu máme jako jaký pokrytí, kolik těch motokurýrů je k dispozici v rámci toho projektu. A když jsem si to pak dal do mapy, tak skutečně ty lidi byli z celé republiky, ze všech koutů. Překvapivě třeba na hustotu obyvatel z té Prahy těch motorkářů nebylo tolik, ale přikládám to k tomu, že tady zase bylo hodně kancelářských profesí a ty lidi mohli dělat jako na home office vzdáleně a díky tomu se nezapojili. Ale jako byly tam situace, kdy jsme ty zásilky, ty balíčky vozili napříč republikou, a vlastně jsme to zvládli, protože ty lidi byli z celé republiky. A kdo určoval, komu ten balíček půjde? Ve smyslu prostě vidím to tak, že šičky ušili plácnu teďka 1000 roušek a vím, že v tu dobu byla ta poptávka tak šílená, že vlastně těch 1000 roušek se dalo rozvést 100krát a pořád by jako chyběly. Tak kdo určoval, že prostě tahle nemocnice má přednost před touhle nemocnice nebo tenhle ústav před tímhle ústavem? Jak, kdo to rozhodoval? V podstatě to rozhodoval ten odesilatel, to bylo první, a druhý asi i trochu čas. My jsme vlastně nebyli ty, kteří by říkali, tohle je prioritnější nebo tohle je důležitější. Nám ten zadavatel řekl, hele, tady mám, potřebuju tam,
a někdo od nás tam jel a dovez to tam, kde to bylo. My jsme to neřešili. My jsme tohle neřešili. Mm-hmm. Ani jsme jako neměli nějak potřebu to organizovat nebo někoho nějak jako protěžovat oproti jinému. To bylo proti nějaký volný svobodomyslný myšlence. Takže to, co nám kdo řekl, tak to jsme se snažili dodat, splnit a tím jsme se řídili. To bylo vlastně to zadání. No víš, já si umím představit, že motorkář jel, já nevím, plásnu do nějaké nemocnice a po cestě mi někdo volal, hele víš co, prosím tě, oni by to potřebovali ještě víc tady v tom domově důchodců třeba, nebo já nevím, u hasičů. Jako stávalo se to, že vlastně nás žádali i ty příjemci, že jako nám řekli, přišel třeba e-mail a psali nám jako, hele, tyho potřebujeme roušky, nemáte. A my vlastně z toho okolního regionu, to se třeba stalo v Plzni hned záhy, plzeňská nemocnice, jsme se doslechli, že neměla roušky. A my během 3 hodin jsme tam poslali 800 roušek přes 6 motorkářů, který to tam zavezli během dopoledne. Takže stávalo se to. Ale on nebyl problém v rámci té skupiny, kde byly ty švadlenky, prostě ty roušky sehnat. Ty dámy tam byly naprosto úžasný a hrozně milý, ochotný a prostě oni šli do toho s tím, že pomůžou a chtěli jako pomoct a prostě tady jsme řekli nemocnice ta a ta nebo domov pro seniory ten a ten potřebuje, tak nebyl problém. Jsme vozili pro hodně organizací, které jako znáte, ať je to Armáda Spásy nebo Galerie silných srdcí možná znáte, ale stejně tak třeba Fokus Vysočina, který vlastně byl takový jako, řekl bych, asi i největší organizace, pro kterou jsme jezdili z Humpolce a rozváželi jsme to vlastně od nich do celé republiky a oni si to organizovali sami, ty místa. My vlastně jsme tam různě najížděli a různě jsme to distribuovali po republice a tam nám i jako dělali statistiku a tam nám paní napsala, že jsme od nich odvezli asi 14 000 roušek do celé republiky. A byla v tu dobu v té činnosti těch kurýrů třeba nějaká konkurence? Nebo ta tvoje platforma byla v tu dobu jediná nebo největší? Nebo asi bylo vícero, ne? Nebo? Bylo vícero určitě. Vlastně my jsme i měli chuť se spojit v jedné části. Já vlastně vím o tom, že tady v Praze nejmenovaná taxislužba jako vozila a já jsem je oslovil s tím, že máme tady nějakou komunitu. Ale tady u nás může být jmenovaná. My nemáme žádné zábrany, tady jsou motoplky, ale tady my nejsme veřejnoprávní, můžeš říkat, co chceš, jmenuj, koho chceš. Rozumím. Tak jsme říkali, jako hele, jsou tady motorkáři, pomůžem. A oni říkali, no, ta naše platforma není jako na malý zásilky a oni tenkrát nabídli auta. Takže tam to nevyšlo. A během toho projektu, co vlastně my jsme fungovali, tak jsem se vlastně skontaktoval ještě s lidma, kteří tady jezdili nejdřív primárně po Praze a pak začali jezdit taky po republice. Nebyli jsme sami, určitě ne. I k nám se vlastně přidávali motorkáři, jako ať party nebo jednotlivci, kteří už dávno jezdili v té republice kdekoliv. To vlastně ten jeden kluk, jak jsem mluvil o těch velkých litrech, o těch 160 litrech, tak taky říkal, my už tady jezdíme na jihu. Jo, takže individuálně někde někdo to nějak jako řešil, pomáhal a těch jakoby skupin anebo jednotlivců už pár bylo. Já jsem o nich tu dobu nevěděl, mě to prostě napadlo, tak jsem to jako tak jako zkusil a byl jsem rád, že tyhle lidi se přidali, protože i oni měli spoustu takových nápadů, hele, tady bude dobrý udělat tohle, tady tamhle to. A se pak posunuje, že? Vlastně přesně asi. Tak. A byl zákaz volného pohybu osob, měli kurýři třeba problémy, já nevím, s policií, s něčím, že jezdili na těch motorkách, měli problémy to vysvětlovat, proč kam jedou a tak, nebo to bylo v pohodě a bylo pochopení ze strany policie, nebo jak to bylo? Já teda tím, jak jsem nejezdil, jak vlastní zkušenost nemám, jak na začátku jsem se toho neúčastnil, tak budu jenom vycházet z těch zprostředkovaných příspěvků a komentářů a ty motorkáři, kteří se potkali s policií, nebo je policie zastavila z nějakých důvodů, je třeba kvůli rychlosti, tak když se doslechli, jako co vlastně děláme, nebo co on zrovna tam dělá, proč tam je, tak byli velmi vstřícní a překvapení, že něco takového je. A vím, nebo zprostředkovaně vím, že tam probíhalo nějaké jako poděkování a možná i odpuštění. Takže z mých očích, z těch informací, co já mám, tak to vnímali velmi pozitivně a byli rádi, že jsme se do toho zapojili. Aleši, my jsme v Česku.
To znamená, určitě na tom všem pozitivním bylo i něco negativního. Co to bylo? Bylo tam něco? Ne, nenutím ti to, to jenom jsem chtěl být vtipnej, ale bylo i něco, s čím se setkal třeba, co úplně tě jako neznělo, nekonvenovalo, byl tam nějaká potíž, nebo... Jako, když nás bylo do 500 v té skupině, tak to bylo úplně jako volný ring, volná diskuze. A pak, jak to číslo se přehouplo, jak se tam začali připojovat nějaký lidi, kteří se úplně nestotožnili s tou myšlenkou. Naštěstí to byli nějaký jednotlivci, kteří jako zpochybňovali vůbec celý to opatření. A jako na mě to spíš působilo, že to bylo mířeno proti těm nařízením. A my tím, že jsme se jako snažili s tím nařízením nějak jako spojit a těm lidem pomoct tam, kde to je potřeba, tak vlastně se ten hněv obrátil nějak proti nám. Naštěstí to byli jednotlivci. Vlastně my jsme svým způsobem ukazovali, že někde něco možná nefunguje. Jo. V mých očích v té době tam byly i obavy, jestli ty nařízení se nespřísní a naopak nebude nějaký problém. Jo. Ale já jsem to tak nebral. Já jsem do toho šel s tím, že je potřeba pomoct a jak jsem říkal, už spousta lidí nějakým způsobem pomáhalo, tak jsem říkal, možná bychom mohli pomoct taky. Tak jsem pomoc bez podmínek. Přesně tak. Super. No a tvoje osobní nějaký závěr z toho celé té situace a z toho, co jsi zorganizoval, změnil jsi náhled třeba, ono to zní teďka tak jako populárně, že chtěl jsem zeptat, jestli jsi změnil náhled na lidi a teď řekneš, ano, jsou lepší, než jsem čekal. Ani ne, spíš bych chtěl vidět prostě tvoje osobní zkušenost a nějaký závěr, dojem, co jsi z tohohle všeho odnesl. Pro mě to bylo obrovské poučení, celý ten projekt. I když to bylo náročné v období, protože jsem to vlastně spojoval se svojí prací a snažil jsem se tam nechat tu svoji duši a aby to celé dávalo všem zúčastněný smysl, tak už tohle pro mě bylo poučné, co člověk jako snese a zvládne. A když to obrátím k tomu projektu, tak tam bylo krásné vidět, že fakt si umíme pomoct, i když se neznáme. Jo, že najednou někdo někde někomu svěří něco, co vyrobil a doufá, že to někam dojede a pak vidí, že to tam skutečně dojelo a vlastně všichni jsou spokojení. Takže pro mě tenhle příběh jako celý, že si ještě dokážeme věřit, že nás bylo relativně hodně a to ještě bych řekl, že byla jenom část, nějaká výseč té populace nebo těch lidí, co tady všude žijou, ale přišlo mi, že celou tu dobu nás to vlastně spojilo. Jo, to období, které bylo takový jako temný nebo takový jako skličující pro některé lidi, tak já jsem ten projekt vlastně spouštěl s tím, že jsem motorkář, chci se jít projet, tak co bych nepřevez jako balíček. A ono se to zvrhlo v to, hele, tamhle je balíček, tak jedu. Že ty lidi fakt do toho skočili, asi to tam potřebujou, když tady je poptávka potom a já chci pomoct. A to bylo hrozně hezký. A že jo, motorkář potřebuje nějaké podmínky pro tu svoji jízdu, aby si to nějak tak užil, ale ty motorkáři na to nekoukali. Ty prostě byli schopní vědět, jak to počasí. A navíc to dobu bylo krásné počasí. Bylo. Bylo nádherné počasí. Bylo, ale taky tam byly dny, kdy pršelo a bylo třeba jenom 6 stupňů. A oni přesto vyjeli a prostě tu zásilku doručili. Takže viděl jsem velkou obětavost a byly tam silné příběhy o tom, jak kdo kde zmoknul a kolik vyfocený displeje na motorkách, kolik bylo stupňů. A oni přesto jeli. Prostě to není samo sebou, nejsme si co. Ty muselo hrozně pozbudit a nabít nějakou takovou pozitivní energii. Já vlastně, když už jsem byl jako po té práci mojí unavený, tak to bylo to, s čím jsem jako vypínal ten počítač, obvykle kolem 3., 4. ráno. A jako byl jsem tak jako uspokojený z těch fotek, co jsem viděl a z té zpětné vazby, jak jsou rádi za to, že jsme se přidali a ty motorkáři děkovali těm švadlenkám, že pomáhají, tak tohle bylo nabíjející velmi. To jsem řekl, má to smysl. Řekl bych tady k tomu všemu, co tady povídáš, že dobrá věc se podařila. Povedla určitě a bude to mít nějaké pokračování, nějakou návaznost, nebo jste ukončili činnost, respektive ta platforma a už se nebudete ničem nějak angažovat, nebo budete nějak se potkávat, něco, nevím. Je to vlastně teď, tak jak říkáš, my jsme, ten projekt vlastně začal s nějakým obdobím, který bylo a skončil, když to období skončilo
ale vlastně v průběhu toho projektu už nanášli dotazy, že když už jsme se takhle spojili a dali dohromady, tak jestli by nestálo za to dělat něco dál, něčem pokračovat. A my nejdřív jako na štábu, kde bylo takových jako 8 lidí, kteří mi pomáhali ten projekt řídit, tak jsme řešili, jako s čím bychom chtěli pomoct. A je potřeba říct, že spousta motorkářských part už dávno pomáhalo. Ať je to motorkáři dětem, nebo motorkáři pomáhají.cz. Mimochodem zdravím Jakuba, moc mu děkuju za spolupráci. Tak je vlastně skvělý, že spousta těch projektů už je. A já jsem nechtěl a nechci nic takového duplikovat, jo? Nějak tříštit tu pozornost mezi něco, co už dávno funguje. Tak jsme tak jako furt bádali a je jeden nápad a zatím tady není v Čechách a vlastně vychází z té spolupráce s těma švadlenkama a teď probíhá jednání, jak to celý, jako řekněme, zlegalizovat a zprovoznit a mít tu spolupráci dál, protože myslím si, že by byla škoda to jen tak zavřít a rozpustit, když už ty lidi takhle jsou spojení a i vím teď, jak jsou na Moravě ty povodně nebo i v Čechách. Takže některý ty lidi z party šli pomáhat i těm povodním uklízet a tak. Takže naprosto úžasní lidi a já budu rád, když pojedem v nějakém dalším projektu. Takže chystáme pokračování a taky chystáme sraz. To tam vlastně zaznívalo taky, že by bylo fajn, kdyby jsme se jako potkali a viděli se face to face a nějak se poznali. Jako sraz všech těch kurýrů, co se zapojili? Ano, a těch švadlenek taky, nebo? Ano, pozvali jsme i švadlenky, oslovili jsme je. To vás tam bude hodně lidí. No, mám trochu z toho obavy, jestli ta situace to dovolí, ale je to tak, že vlastně my jsme chtěli, tím, že ten projekt byl úspěšný díky té jedné partě motorkářů a druhé partě švadlenek, tak jsme vlastně pozvali i je, nebo oslovili i je, jestli mají zájem a mají, chtějí nás poznat, chtějí se vidět a bez šicího stroje prostě. A ty budeš hlavně organizátor srazu, nebo ten váš velín, jak jsi říkal, těch 8 lidí? Je to tak, no. Mm-hmm. Je to tak. Ještě nám pomohl jeden kluk z Jižních Čech, Filip, a ten vlastně tam naplánovali takovou spanilku, takže bychom se tam chtěli projet návštěvu nějakých hezkých míst. A takže vlastně v Jižních Čechách to Jižní bude, Čechy, jo? Jižní Čechy, ano. No tak doufám, že to vyjde. Blahopřeju k tomu vůbec nápadu, k té realizaci, líbí se mi to. No a ty jako motorkář, co plánuješ na letošní sezónu? Nějaké výjezdy, výlety, kam se chystáš? My jsme měli v té naší partě, ve které jezdíme každý rok na dovolenou do zahraničí obvykle, tak jsme letos plánu měli Itálii. Vzhledem k tomu, co se teda odehrálo, tak jsme řekli asi ne. A Čechy. Čechy. Takže míříme Beskydy. Máme už tam nějaký plán, tak se těším, že poznám zase Českou republiku. Tak až budeš Beskydech do Zlína daleko, tak se ozvi, dáme si spolu kafe a řekneš mi, co je novýho. Mm-hmm. Máš teď šanci pozvat třeba motorkáře do tvýho projektu? Na co, kam by se měli podívat, pak když stojíš o další kurýry, nebo jak to nazvat, kam by se měli zaregistrovat, na co se podívat, pozvi je. Dobře, děkuju. Budu rád, dobrých lidí není nikdy dost, takže budu rád, když se přidají a motorkáři pomáhají.eu, webové stránky, tam je uveden e-mail, když mi napíšou, tak já určitě zareaguju. A tam je popsáno třeba ty plány, jaké máte a tady to, nebo ne? Ještě ne, já bych to chtěl zveřejnit, až to bude domluvený komplet a my jednáme vlastně s těma organizacemi, kterým budeme pomáhat. Tak jakmile se to domluví, tak to bude oficiálně vyhlášené. Aleši, moc si děkuju, bylo to velice příjemné a řekni, je ještě něco, co jsi nám třeba neřekl, na co jsem se nezeptal, protože já nejsem nějaký velký moderátor. Máš příležitost. Děkuju. Já chci poděkovat všem, co se zapojili, všem motorkářům, kteří jezdili, pomáhali a chci taky poděkovat všem švadlenkám, kteří nebyli jenom teda u nás ve skupině, ale šili. 40 tisíc lidí je obrovské číslo a všichni pomáhali, takže moc děkuju všem. Já bych to ještě malinko zobecnil. Poděkujeme všem lidem, kteří pomáhali, ať už protože to byla jejich práce, nebo protože to prostě chtěli dělat, ale všem, kteří tu těžkou dobu, kterou jsme jako celý národ a vlastně nejenom český, ale celá Evropa prožívali, kteří nám je vlastně pomohli přečkat, usnadnili a dovedli nás do toho stavu, kdy dneska můžeme chodit svobodně a zase bez roušek. Aleši, moc děkuju. Přátelé, mně to přijde tak, že vlastně ta doba té koronavirové pandemie
tady vyvolala spoustu emocí, negativních na jedné straně a pozitivních na druhé straně. A spoustě lidí, i nám, i mně, to otevřelo oči, že lidi jsou prostě dobří, jsou hodní a chtějí pomáhat jeden druhýmu. Nejsme takový parchanti, jak jsme si možná o sobě někdy mysleli. A Aleš a jeho iniciativa je toho podle mého soudu jasným důkazem. Aleši, moc děkuju za, prostě za nás, za lidi, že jste tohle to všechno zorganizovali, dali dohromady, že jste pomohli, protože v té situaci to bylo velmi důležité, bezesporu. Díky za to. A děkuju za to, že jsi za náma přišel. No a doufám, že když by nastala zase potřeba, tak že se můžu taky jako kurýr zapojit. Určitě bych se ozval. A díky za to, že přijedeš na to kafe v tom Zlíně. Já děkuju. Přátelé, moc vám děkuju. Tohle byly další motoplky, tentokrát malinko s jiným tématem, ale po mém soudu velmi zajímavé. Děkuju, že jste se na nás dívali a vydržte s náma, třeba příště zase bude někdo zajímavý, stejně jako byl Aleš Dlask. Děkuju. Mějte se hezky. A jezdete s rozumem.